Tak, čau čau. Já vás vítám u druhého videa z League of Explorers a jak jsem slíbil, tak jdeme hrát ten Heroic. Takže uvidíme, na kolik pokusů to dám, případně jestli to vůbec dám teda. Myslím, že nakonec jo. Jo, takže tady tomu bossovi přibylo podle tohohle zatím akorát, že každý kolo se přidává na krystal a pořád mě bude dávat ty vyš. Přání vlastně. To znamená, já zase zkusím hold svého mage, protože s tím, že mám na krystal, to bych musel, abych ho dohnal takhle dát druida, ale to on to má zadarmo, bude k tomu ještě hrát karty, takže se bojím, že by mě docela utempoval. A za ty vyše, jestli budou pořád zadarmo, tak si myslím, že můj mage jako může pořád přes ty flame walkery a tak to třeba nějak uhrát, takže zkusíme toho. Je to vyzkoušení, já teď nevím, co přesně bude hrát. Vždycky, když hrajete Heroic, tak se chce první podívat, jak ta hra vypadá za nějaký balíček, klidně i špatný. Jestli třeba nezačne na, nevím, na třech krystalech už rovnou a takový podobný věci, no, takže. A taky kolik má životů, třeba docela pořád 30, ne, jo, 15 armor, aha. OK. Já hlášky poslechnu. Takže pořád to samé, co na normálu. Jo, dokonce ho dostává plnej ten mana krystal, tyjo. To je hustý. Si asi schovám na Flame Walkera tady už. Takže tohle pinka. Respektive toho Virma se mohl obětovat, ale já myslím, že Flame Walker ho docela sestřelí. No, tady už nevím, jestli ho sestřelí, ale... No, tak jo, tak uvidíme. Možná, že Charger by nebyl špatný, už teď kolik nemám co hrát. Ale Ice Block. Já tam teda jeden mám a ne, myselky budou lepší na to nebo Mirror Image. No, radši dokonce ty Mirror Image. Zkusíme, jestli má AOEčko. A zkusíme jít Face zatím. Tam tyhle potřebu právě kvůli těm spellům, můžu zahrát, když tak FHG s těma. Prostě vlastně tohle je super kombo s Flamewalkerem. A já myslím, že to budou mít nastavení, aby to Flamewalkera ničilo spíš teda, ale... Nebudou, no tak výborně. O, dokonce takhle. Ty jo. Škoda, že nemám ještě Flame Strike. So, did I ever tell you about the time I infiltrated the ogres of Dire Maul in disguise? Yes. On more by šel. No. Stejně asi potřebuji castit prostě spely, takže hold FG, sice se z ní dá ten taunt, ale to už asi jedno. Jo, pojď, střílej. Teď jsem to měl možná první sejmout radši, jo. On tady přežívá tohle 2-1. Tfu, co to bylo zase, nekoukal, jo, dealer. Random enemy, OK, trefa. Tak. 12 damage. Já schválně pro tu srandu zkusím face prostě, no když se mirror image je za nula, to znamená může z ní být target, a mi to znamená druhý taunt. A nebo vyspanom to jako. Ej, to je ta horší varianta, no nevadí. No, jasně, jeden Wyrm v high, druhý Wyrm, aha, on mě docela jde i řezat, tyjo. Tak to jsem upřímně docela nečekal, a navíc, že si jim je tohle taky ne. To všechno jsou krásný flamestrike, to je samon, random one cost minion, Žádný, když to je trading, tak tohle
Tak chudák Flamewalker, tyjo. Belcher, tam to si schovám, až budu mít víc. Domankost minion, to by se tam bylo víc, co? Damn face, prostě nevím. To je, proto jsem zatauntovaný. No, Windfury. No, teď. Jasně, že to trefí toho, to jo. Ou, au, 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 au. Já, tak to se mi nelíbí. Kolik pak má damage? On když půjde face a bude tímhle trefovat, tak to je 16 a 5, 21. To znamená, když dám Emperora a on se zrovna tímhletím netrefí do něj, tak budu dost v háji. Polymorph? Nebo Flame, já zkusím rozstřelit tím Flamewalkerem. No, třeba tohle lízek, ale to nechci. Aspoň něco spadne třeba. Scour Spell, to je taky, oh, Counter Spell, Vaporize. Vaporize by vůbec nemusela být špatná varianta, tyjo, to si dám radši. On to sejme něco z těhle, tohle doufám. Já doufám, že mu to sejme tuhle 3 jedničku a ideální tu 5 jedničku, ale to už bych chtěl asi moc, ale... Já jsem byl 3 jednička down. Takže pak je otázka, koho z toho to vaporizne, no. No, výborně. A taky vedle. Akorát, že já teď taky nic nemám, no a na druhou stranu. Že je Flame Strike pořád nic. K těm výšům by byl fakt dobrý Antonidas. Mám strašně málo životu, když dám Flame Strike, tak mě dá taky za 6, to je všechno stejný. Nevím. Asi stejně prohraju, no, ale... Ale na to, že to je první au. Tak jo, no. Aha, on trefil vedle, tak mi dá ještě Ice Block možná i. No, jasně. Vydal tu torčku do mě. Takže mám teď kolo. Antonidas... Ne. S tím Antonidas nedorazí. Mě k ničemu zlevnění není. Teď já nemůžu dát Flame Strike, protože bych se zabil od toho lepra. Jdem discoverovat miniony, jestli nedoscovernu Antonidase. Nevypadá. OK. To asi radši vidím takhle. Nervej, zajímavé. Crash, to je taky dobrý. Co s tím Nervejtem? Chci něco... Jako jsem v Facebooku, to znamená příští kolo prostě budu imunní. Takže pak záleží, jestli mi ty miniony trade, nebo jak je naprogramovaný, co prostě bude dělat. Vím, že Nervejt zatím asi nemá cenu. Můžu pak innervatnout třeba do Warhorse, jestli náhodou nebudu mít štěstí. Mhm.
Lepra, ty nemohl silence od Lepra. Tak pomalu GG, no. Zkusit. Ještě Unstable, jestli nám něco nedá. Se Flamewalker, no. A to už je trošku pozdě. Teď je tam tenhle prgnom, který všechno zkazí. Ale to je jedno. Oh, dokonce štěstí na Joust. Ano, no, tak i kdyby trefil všim, tak je to prostě málo, takže nic, koncí, koukneme se. Ale já myslím, že tohle by mohlo i porazit tím stylem, jak to hrálo ze začátku. Teď akorát, kdyby místo některých karet přišly Fireball nebo ten Antonidas. Tedy jestli přijde Antonidas, tak to možná stihnu. Já to zkusím ještě s tímhle balíčkem znova. Tohle nechceme ani jednou. No, škoda, věrm nikde. Máme tady dva Mad Scientisty, takže moje FH tam půjde. Tohle si chci schovat asi na ty Flamewalkery. Když bych si tohle schoval teoreticky dost, tak ty Flamewalkery to vyčistí, kdyby přišli pozdě. Hele, Antonidas, no. Takže teď... Celá rychle, vidíš. A dobře, tak tohle budu muset asi frostboltnout, no. Tohle tam prostě nechci. Ale tohle to se mně nelíbí, že to nemám jak zabít ten Flamewalker, když se docela... Wow, ještě takhle. Jo. No, tak tohle bude rychlá hra asi. Nestíhám toho Antonida se dojet, tak to jsem měl předtím asi docela štěstí. No, sice tam mám ten Ice Block, ale to je jenom na jedno kolo. Další kolo s tím taky nic neudělám, ale tohle je GG. Start, nová hra. Teď nepřišel žádný dobrý začáteční karty. Otázka, jestli bych si neměl třeba postavit spíš toho mage, jakože no, necpat tam tolik late game karet, prostě já nevím, třeba rodina, jestli stihnu zahrát, jestli bych tam místo něj nacpal. Já vlastně nevím, jestli já tam nehraju jenom jednoho Flamewalk. Se možná pak ještě mrknu, jestli to nemám, jestli by nemělo cenu to upravit víc na early game, když on jde takhle rychle. No, spell singer, ok, aspoň něco za 3 many. A Iceblock, to mělo přijít spíš před Mad Scientistů, ale... A zase aspoň ho mám tím pádem určitě v ruce. Že musím čekat, jestli ho to randomne. No, ho to znova nechci, takže... Frostbolt. Witch for Valor, to jsem vlastně viděl už minulý kolo poprvé. Wanted, dead or alive.
7-6, to je docela dost range navíc, no. Za 6 má něco hezkýho, ne, za 5 vlastně overload. What? OK. Trošku problém s tím, že mám nějak moc karet v ruce. Hele, dva hadí. Jedno hlavně na inner, ale... Trošku debilní, že tadyhle ten je tady jen tak jako na kdybych si dal spell teoreticky, tak jsem to možná mohl zkusit, jestli bych nenašel nějaký dobrý, ale no jo, tak Belčera zkusíme, jestli má další třeba mulč nebo něco. Ale zas ty mě nevím nikde, já se musím podívat fakt, jestli tam mám dva ty Flamewalker, protože kdyby byly k tomuhle úplně jako, že bych ty karty všechny mohl vyházet v klidu. A... no, věrm, no, nice. Další Forgotten Torch. Ach jo. A asi GG tohle taky. A teď přijde Flamewalker a spálí se, jasně. Tak jo. Se domrknout tam balíček, případně postavit zvlášť nějaký early víc. To mám. Ne, to je dvakrát dobrý. A já si tohle chci nechat postavený do rankedu, takže nevím, Rogunu pryč. Jsem měl kvůli questu jenom. A co? Nějaký úplně early balíček. Dvakrát tohle, dvakrát tohle, klidně dvě nejsilky. Frostwood, kanony dva, tyhle dvě čarodějky, Fallen Hero asi nepotřebuju, nebo nechci spíš. Intellect asi, i když Intellect bude kvůli, protože tady budu mít přehlcenou ruku, takže tady ho nemá cenu dávat. Tyjo, Freeze Mage by mohl být zajímavý, ale on by to asi utempoval víc, no. Forgotten Torch. Vím, že bych si tam rovnou dal taky Forgotten Torch. Možná jednu Fidži do tohohle ne, když půjdu ten Edley. Ice Block bych mohl klidně dvakrát, asi tam je. Mirror Entity by taky nemusela být špatná, když jede takhle napřed, tohle určitě. Fireball nějaký taky, Spellslinger asi nepotřebuju, ten mě akorát přidá karty do ruky, to tady není úplně žádoucí. Flame Strike Blizzard, no. Antonida se chci určitě, to je jako momentálně základ, bych řekl. No, teď co tam nacpu dál, mám tam 4 secrety, takže určitě tam chci 2 Mad Scientisty. Pamecentisky. Big Game Hunter, že by hrál tam něco velkého, hrál tam něco velkého, dáme si tam jedno BGHčku. Sice takový nemoc do agra, na tohle by to mohlo jít. A možná, že nějaký healbot, teď to má na přežití. Jako mechaniku, tak nemám od čtvrtého kola de facto moc co hrát, no, nebo jako ty jeho karty, co mi bude dávat. Kezana ne, nehrál žádnej. Setsred. Zurdrich taky ne, dáme si tam dva healboty. A... toho Belčera, ten byl docela, ten se tam hodil. No, schválně zkusíme. A ne, no to asi vždycky myslí. Ale nový quest, teď. No, na jednu stranu, proč ne teda? Já jsem ještě nerušil, tak jo. No super.
Frostbull, flame cannon, flame cannon, mám dva, bych mohl flame cannon klidně. Asi nedám větší flame cannon zase. Radši takhle. A si to i dorazím. Příští kol asi už Flamewalker s tou spoustou za 0 plus Unstable Portal, no. A 6-6. Tyjo, Fireball ještě, že bych mu se nikdy nedostane. Zkusím... Že mě to zabije toho Flamewalkera chudáčka. A to je jedno, prostě střílíme DM, Discover Minion, jo, čarodějku beru, to si dám říct, to je jako... Tak, Discover More Minion, nevím, dráčka třeba, Discover Spell, Flame Blizzard Mirror, a další Mirror, vemu si Blizzard na příští kolo, když tak teď máme zmražení, zvlášť kdyby mě tohle nechal, tak ještě jeden spell, Frostbolt to vyšlo. A samozřejmě to tak krásně přežil, že to bylo. Nebo mohl jsem ještě ten Unstable vlastně zahrát, ale... Zdá, že se bude tradeovat, nebude face. Jinak Blizzard docela. On se tam zbudl špatný holol, to jsem taky ještě neviděl. Ach, to dnes se. A klidně Discover. Morčarodějka, tyjo, to bude dobrý příští kolo docela. Doufám, že mi nechá toho Flamewalkera, protože s těma dvouma čarodějka mám všechno tohle zadarmo. Navíc se konečně zbavím aspoň nějakých karet v ruce. OK, čarodějka, druhá čarodějka. A jdeme, uíjí. To ne úplně. OK, tady si dáme asi to BG. BGHčko. Tady si dám na co z toho Frostbola, možná radši na tohle, ať toho se chci zbavit spíš. Ještě se mrknem na... Víš, mechy úplně nemám, takže mechové bublast. Nebudu mít mech. Zase se netrefil. A, dobře, tak to dám takhle. Záleží se tam taky hraje nějaký OEčka, jako kdyby přištěl třeba od něj Flamestrike, tak bych asi nebyl moc nadšený.
Tak. No, jdu se zase mrknem. No, Grim Patron, lol. Ale tam to asi beru víc o něco. Ale dobrá trefa, nice. Tak, teď bych docela bral nějaký secret. Tak zase to bude spare part, ale ještě taky dobrý. A asi Mirora. Když tak dostřelím. A já jsem měl udělat opačně, protože tohle to byl ten, jasně no. No dobře no, tak obětuju Flamewalkera na jeden život. O, druhý Flamewalker, pojď, toho beru. Tak kouknem se, co to najde dalšího. Rifleman, klidně jeden damage nebo Votra, ale Riflemana. Ten damage se občas hodí ještě s něčím na boardu. OK, tak Frostbolt. Jo, vlastně on tomu teď dá, a to malinko nabufuje. A k tomu můžeme dát ještě Fireball, když tak asi jo, takhle neplná plocha na něj. No, možná kdybych ten Fireball dal do něj, tak dobře to trefili, tak mám lítl, no ale myslím, že by to mělo projít stejně asi. Rolling Torch mě nevadí, to může dát do čeho chce. OK, ještě spare parta s Freezou navíc, ještě dobrý. Tak jo. A ještě takhle, ten střílíme. Jo, more střílení. Sakra, já nemám místo na ploše na tohohle, to je strašný. No, tak jo. Dobrý, tak jo, tak první hrojek by byl. Že vlastně balíček jste i viděli, upravený akorát nějaký ten kasino mate, co jsem měl, na daný víc jako do early. Ještě využít vyše, no. No tak jo, v dalším videu půjdu na dalšího bossa teda.